Tak, zdravím vás a vítám vás na dnešním středečním dopoledním trading roomu. Mé jméno je Štěpán Hájek a budu vás tady provázet teda dnešním webinářem, kde se podíváme na nějaké aktuální příležitosti na těch trzích, co tam nabízí a nenabízí a kde bychom mohli mít nějaký zajímavou obchodní příležitost. Ještě vás poprosím úvodem, jestli můžete napsat do políčka chatu, jestli je mě dobře slyšet, vidět a jestli můžeme začít a technicky teda tím pádem všechno v pořádku. Už vidím, že mi tady něco nabíhá, tak doufám, že i pro všechny ostatní bude všechno v pohodě. Zároveň a ještě bych vás rád upozornil na to, že probíhá nějaký naše akce ve smyslu e-booku, třeba který si můžete stáhnout na 5 strategií, po kterých teda budou navazovat nějaký webináře a budou tam vlastně kluci z tady vlastně z Trading Roomu Plus popisovat svoji strategii, jak obchodujou a doufám, že to pro vás, nebo věřím, že to by pro vás mohlo být taky zajímavý. A jinak samozřejmě další webináře nebo ETF portfolia pro copy trading a tak dále, takže můžete si to proklikat tady v odkazech níže. Zároveň ještě jedna věc, kterou musím zmínit vždycky na začátku trading roomu, což je vlastně upozornění na rizika a v podstatě to, že tenhle ten webinář to slouží pouze k edukačním účelům, určitě byste neměli kopírovat nebrát to jako investiční doporučení. Tak, pojďme se rovnou podívat na to, co tam ty trhy rovnou takhle úvodem toho dnešní seance nabízejí, abych se přepnul do jiného workspaceu, kde dneska konkrétně bych nejspíš chtěl vzít long na DAXu, který mi trošičku jako ujel. Chtěl jsem počkat na to, až budeme mít až začneme vlastně tady ten room náš, což by, aby jsme vlastně otvírali ty obchody jenom v tom kde ještě během rána jsme byli o něco níž na tom daily. V podstatě ta myšlenka je taková, že ty evropské indexy budou dohánět vlastně ty americký. Je tady poměrně prostor pro nějaký další zisky, které bychom tady mohli nabrat. Konkrétně ta myšlenka toho obchodu je v podstatě ten odraz od toho středního průměru a v podstatě ten buy the dip a návrat toho pozitivního sentimentu na trhy. Něco podobného, co se stalo včera v Americe, kdo koukáte na ty moje denní videa, tak asi určitě víte, co se tam odehrálo. Já se tady v podstatě jako během toho pondělí říkal, že v podstatě bychom to měli nějakým způsobem nového úterý a zase se rychle vrátit zpátky nahoru. Nečekal jsem teda tak rychlou otočku a v podstatě, že navážeme i během dneška nějakýma dalšíma ziskama, což jakoby je poměrně pozitivní. Ten DAX, přiznám se hned teď, jak na to koukám, tak nechci se mi do toho, protože to je prostě daleko, jako bral bych lepší cenu. A nicméně nějaký klidně pullback do longu by tam určitě dával smysl dával. Jo, ale teď samozřejmě Evropská Open otevřela Londýn a trošku jsme se tady rozjeli, no, takže doháníme v podstatě tu Ameriku, je tady potenciál v podstatě nějaký korekce, když přijdeme vlastně k nějaký úrovni sem do té úrovně předchozí konsolidace, takže tady se můžeme a na chvíli zastavit a z ta hodina mi vůbec nepomůže teda. Jo, plus ještě samozřejmě, když se koukneme na tu price action, tady ten dvojitý vrchol, který jsme ráno otestovali a dneska už zavíráme nad ním a jdeme nahoru vlastně, takže tady určitě ty longy dávají smysl. A nicméně jako teď je otázku, kde tam a jak tam vstoupit. Plus ještě jako druhý obchod, který je taky trošku pozičnější, je ropa dneska do longu, taky jsme to už jako prorazili, ale ten prostor je tam mnohem, mnohem, mnohem zajímavější, ale určitě tady bych nepočítal s tím, že to dneska bude hotovo. No, to asi určitě ne. Já se kouknu na to, kolik to je, protože se mi to nechce nepočítat, tak
Shanghai Limit, tak mi to ukáže ten stop-loss, který je tady 700 dolarů, tak to určitě ne. A když tam ale... No, přijel 0,0 jedničku. To je nějakých 30-40 dolarů, no. A nahoru... No, takže tady dám tak 0,2 mi přijde trošku hodně, jo, protože tam určitě mi budou naskakovat negativní swapy. Už budou naskakovat negativní swapy. Já se mrknu na tu tabulku těch swapových bodů, kterou mám někde tady napravo. Jo, ale ta myšlenka je vlastně u těch obou obchodů stejná a to je v podstatě ten dip. Jo, je takhle velký propady většinou bývají prostě později nebo dřív nebo později skupovaný. Máme tady gap, co znamená vlastně, že i ten gap budeme chtít zavřít. A vidíte vlastně, že swap short pipy, tak jako by tady mám dokonce i pozitivní swap, jestli se nepletu do longu. Pátek. OK, takže tady budeme long. Dlouhou pozici dám 0,02. A když dneska jsou zásoby, no, takže to můžete jako trošičku rozhodit, ale 0,2. Jo, plus teda samozřejmě, já jsem si to analyzoval už dřív, takže jsem na to koukal, tady v podstatě, jako co se tady odehrálo, tak tady máte poměrně zajímavou úroveň. Moment, já teď to zkusím nakreslit. Nevím. Každopádně tady máte jeden dvojtej, trojtej vrchol, v podstatě tady máte nějakou poslední konsolidaci předtím, než ten trh udělal to, co udělal tady. Poměrně silná korekce, v podstatě by se dalo říct, že jsme tady i přešli do nějakého downtrendu krátkodobýho. A já spíš tomu věřím trošku víc fundamentálně, beru pozitivně ten fakt, že se vůbec OPEC na něčem dohod a že v podstatě nevěřím tomu, že tady ta varianta bude mít nějaký extrémně negativní dopad na to otevření té ekonomiky, na tu poptávku po té ropě, takže to si myslím, že by tady mohlo sehrát nějakou poměrně zajímavou roli vlastně, pokud to chcete zobchodovat do toho longu, plus ty klesající zásoby ve Spojených státech, které v podstatě už měly od začátku června pouze a jenom klesají, tak tohleto je vlastně takový obchod, který když si vysedíte, tak tady by se ten trh neměl dostat, určitě ne, určitě by se neměl dostat pod nějakých $60, ale ani 61, jo, jako, že bychom spadli ze 77 na 61, to by ten trh potřeboval mnohem větší, nějaký extrémnější šok. Upřímně si myslím, že se ani už nedostaneme pod ten pivák, který jsme tady, nebo tu doji svíčku, kterou jsme tady udělali. Jo, a teď koukám, že je to stejně z pohledu toho, jo, dobrý. Jo, a ten take profit, samozřejmě se to dá táhnout mnohem dál, já ještě bych si počkal na ty swapové body a myslím si, že ta férová cena, kterou si teď najdeme, bude někde kolem té 70 a zavření prostě toho gapu dává smysl, nebo v podstatě můžeme jít i na nižší time frame a tam z nějaký 4 hodiny se podívat vlastně na tu konsolidaci, která určitě spustila vlastně ten výprodej, jo, která, jo, vidíte sami, že je v podstatě tady, jo, tady se to začíná distribuovat a tady jsme se sesunuli dolů, jo, takže tady určitě silná rezistence pro ten trh, takže tady by někde měl být ten take profit. S tím, že pokud se dostaneme někam sem kolem tý 70,
70-76, tak tam budu utahovat určitě 100 plus na někam k té úrovni vstupu. Takže to je takový daily trade, ten DAX. DAX přemýšlím teď, jak vzít, jak zobchodovat. Tam zase jo, k tomu DAXu je poměrně velký riziko. Konkrétně k té zítřejší sánci bude zasedat Evropská centrální banka, takže tam tohle to může ještě hodně rozhodit. Myslím, že to bude zítra. Přemýšlím, kolik hodin to bude, nějakých 45. Dneska tady máte ty zásoby ropy, který zase se očekává, že klesnou, jo, když se kouknete v podstatě vývoj těch zásob, tak tady máte někde tu nulu, a tady jsme se dostali na 1,3 milionů a od té doby v podstatě minus 1, minus 5, minus 5, minus 7, minus 7, minus 6, minus 6 a minus 8, jo. Takže ty zásoby klesají a tím, jak klesají, tak to je jako dobrý prostředí pro tu ropu, jo. A nevidíme tady v podstatě nějaké otočení toho trendu, takže tady bych určitě čekal, že tohle to té ropě může potenciálně ještě pomoct. Samozřejmě může přijít nějaký extrémní překvapení, kdyby přišlo, tak tohle by byla dobrá zpráva, to bych určitě přivítal. A když se kouknete na ten trend, samozřejmě se tam může odehrát jako spousta věcí, ale když se kouknete na ten trend a vzhledem tomu, kde byly ty ceny ropy, tak nechce se jim úplně těm rafinériím v podstatě pracovat s těma nízkýma cenama, teda takhle, s těma vysokýma cenama nakupovat tu ropu za ty vysoké ceny, když jsme někde v podstatě na cenách, které jsou nejvíc za poslední, já nevím, 3-4 roky, tak zase bereme spíš radši z těch zásob. Jo, takže proto vlastně ty zásoby jdou dolů. Je možný, že prostě za tuhle tu cenu teďkon, i když budeme brát ten minulý týden, takže minulý týden ještě ta cena byla poměrně vysoko, pokud budeme brát tu cenu až za ten týden potom, tak je dost možný, že ty zásoby budou růst, protože zase je oproti tomu minulému týdnu nebo oproti tomu předchozímu týdnu najednou cena ropy o 10 dolarů levnější, jo, takže zase budeme asi nějakým způsobem navyšovat ty zásoby, ale tenhle ten týden by mohl být ještě negativně, ještě by to mohlo negativně překvapit, takže by to mohlo být pozitivní pro ten trh. Takže tady proto ten long na to je na té ropě taková fundamentálně technická záležitost, jo, ještě tady je vlastně to jedno high, takže mně to přijde zajímavý, určitě to dává smysl. A DAX, jak jsem říkal, no, tam je to v podstatě to stejné, samozřejmě z toho daily nejvíc vydával smysl ten break tady té úrovně 15 300, což bylo včerejší maximum. A teď už jsme jako daleko relativně, já jediný, z čeho mám strach, tak jako je to ECB a je v podstatě ta dynamika toho DAXu. Jo? Když se kouknete v podstatě na ten minulý týden, nebo minulý měsíc, tak jako tady jsme šli pouze a jenom do strany. Samozřejmě každý ten dip byl skupovaný, takže dřív nebo později jsme se tam dostali na nějaký úrovně, který začaly být zajímavý. Ale jako s tím, jaký prohlášení přinesla Christine Lagardeová v uplynulém týdnu, tak byly v podstatě takový claimy typu, že ještě přijde něco, co nikdo nečeká, něco úžasného jako potenciálně to může být pro ty trhy samozřejmě pozitivní zpráva, ale taky nemusí být, no, takže těžko říct, jestli schválně podívám na tu pozici, jak by mohla být velká. Jo, protože jako nevěřím tomu, že ty trhy, i ten DAX, že by se měl dostat do nějakého většího výprodeje a že bychom se měli dostat třeba na úrovně až v podstatě sem někam. Jo, já tady schválně dám 200 denní ještě kurzový průměr. Tady mám 100 denní, ten červený je 50 denní, to jsem si tam dal kvůli S&Pčku, protože S&Pčko se v podstatě k tomu stořenímu ani nepřibližuje, takže ten 50-denní už tam dává trošku možná větší význam. A já dám tam 200. Jo, 200 je daleko, je hodně daleko. Jo, 200 denní. Ale tam
to už jako nevím, to už je takový hodně tragický scénář, jo, tohleto, kdybychom se dostali pod ten dvousetdenní. Jo, ale to riziko tam samozřejmě je, že bychom to mohli testovat, jo, jednou se tam stejně podíváme. Jo, ale vidíte ten stodenní jako v minulosti jako nebyly tam nějaký velký výkyvy, jo, pod ten stodenní, jo, nevím, jak moc dobře to je, nebo není vidět. Ale tady máte vlastně poslední reakci. Pak přišel COVID, jo, to vám je technická analýza úplně k ničemu. A nicméně, jakmile jsme se vrátili na ten stodenní, tak první hned test byl jeden long, tady byl druhý long, a tady byl třetí long. A pozičně tady byste měli ztrátu. A od té doby jsme se tam nepodívali, jo, takže proto si myslím, že by to pro ten trh mohlo být zajímavý, jo, ale samozřejmě jakoby nechci tady držet pozici, která by šla proti mně a šla by potenciálně pod tohleto úroveň. A když se na ten risk reward, tak alespoň to jedna ku jedný v tuhletu chvíli a prostě 300 bodů, to znamená, že nějakých 600 sem, už to jsou v podstatě skoro all time high. Což jako vzhledem k tomu, že tam je ta výsledkovka, by dávalo spíš smysl dát nějaký negativní risk reward. Jo, takže klidně menší take profit než ten stop loss a klidně ten stop loss brát tak nějak trošku pocitově možná, no. Uvidíte prostě ten trh, jo, jakmile by zavřel pod tou cenou, tak jako už by to byl docela velký výprodej. A když se kouknu ještě na procentuální změnu rychlosti, tak o kolik procent vlastně z toho maxima jsme níž. Mám, že Bitcoinu se nepodařilo moc jako zase zavřít pod tou 30 000. A necelých 5%, no. To je relativně málo. Ale mohlo by to stačit tomu trhu. Eduarde, tady předchozí, průraz high předchozího dne, se zachoval, jak počkat na test pokračování longu na DAXu. A pokud se odrazil do shortu, pak to testoval znovu a třetí pokus prorazil. Já nevím, já bych koukal na ten daily, protože jako tohle to je pro mě jako spíš nějaká poziční pozice. Jako nepředpokládám, že se to tady během jako dneška nějakým způsobem uzavřelo, takže klidně ta 4 hodina. A nebo ten daily, jo. Já bych to úplně nějakým způsobem nehrotil. Tady jediný, co mě jakoby zaráželo, tak je tady ten lokální rezistence. Ten průraz, to jsme otestovali během včerejška, od té jsme se odrazili, ale vidíte, že jsme nedokázali vlastně růst, vlastně ani překonat, ani dorovnat vlastně ty předchozí minima. Jo, jestli si rozumíme. Takže tady máte support, nebo rezistenci, ten trh jí prorazil, vrátil se k ní, udělal reakci a tady už vlastně jako ten průraz týhletý úrovně už je long. Jo, samozřejmě lehce na tu úroveň, jo, ne úplně přesně, ale teď spíš přemýšlím, protože samozřejmě chci obchodovat, nebo chci to koupit za tu nejlepší možnou cenu, tak ještě počkám a když dám třeba já nevím, 80 minutů. Jo, to je takový timing, jenom taková hračka. Jo, ale vím přesně, co myslíte. Jo, tady v podstatě to včerejší high, ten test a tady potom na ten třetí pokus vlastně až ten průraz. Tady taky vlastně myslím, tady to bude brát jako ten test. Jo, ale tohle to už teď v té situaci, ve které se nacházíme, dám tam samozřejmě menší pozici. A já si mrknu ještě na ten buy limit, kam bychom to mohli až 0,1, to je taky hodně, tak já 0,1.
a dám vlastně, ne, jsem limit nechci, dám buy limit nad to maximum. Jo, což je taková, a buy stop. Jo, a prostě dip, prostě čekám, až tady skoupíme ten dip a půjdeme nahoru. Jo, takže buy limit prostě jsem dal nad to lokální maximum, nakonec jsem vůbec nečekal na tu korekci, a protože si myslím, že ta korekce nepřijde. Myslím si, že ten trh prostě je nastavený k tomu růstu, bude dohánět tu včerejší Ameriku a potenciálně i ta ECBčka tomu může jasně pomoct, jo, takže tady bych čekal zase pokračování v tom růstu. Pokud nepřijde, budem pokračovat dolů, tak je dost možný vlastně si vzít tady na ten pullback, ten long, na tom 15 302 až 307. No, což by mě jako zajímalo možná víc, ale tohle to si myslím, že by mě možná jako mohlo utíct, takže to nechám. OK, takže to jsou taky jako ty swingově pozičnější obchody. Já se zkusím mrknout, máme ještě tak půl hoďky, tak na nějaký ten Forex, jestli tam něco není zajímavého z pohledu vlastně té mojí price action strategie. Tohle to je spíš taková historie, která se prostě opakuje a je zajímavý určitě se to někdy zaobchodovat. V podstatě i ta moje jako nejzajímavější pozice, kterou jsem tady měl, tak byla na Nasdaqu a bylo to zase skoupení toho dipu. A nicméně tohle to je takový trošku živější. Mám 5 minutu. Zkusím proklikat, tak nějak jako vím, v jaký fázi ty trhy jsou. Myslím si, že americký dolar by měl dneska možná spíš oslabovat. Ta situace v podstatě na rizikových aktivech nahrává tomu, že by mohl jít o něco výš, když se koukneme na výnosy, tak to se vlastně, jakmile se dostanou na ten deseti, na tu 1.3, tak už by to mohly být trošku sebevědomější longy. Z dneška rána už jako dostáváme se poměrně rychle na tu 1.2. A včera jsme tam tak nějak stagnovali kolem té 1.2, pokud se dostaneme na 1.3. A bude to znamenat, že nám v podstatě klesá to riziko, nebo respektive klesá nám ten přeliv toho kapitálu z těch rizikových do těch bezpečných aktiv a opačně samozřejmě. Takže pokud bude růst ten výnos, znamená to, že lidi se zbavují, nebo investoři se zbavují právě bezpečných dluhopisů a přesouvají ty peníze zpátky do toho rizika, takže zpátky do těch bondů, zpátky do těch akcí a tak podobně. A vidíme vlastně jenom tu dnešní pre-marketový, no to je včerejší vlastně pohyb, tady to je vlastně nějaký pre-market, který se tady obchodujeme. Takže dostali jsme se poměrně vysoko, pokud bychom šli pod 1.2, a nevěřil bych určitě trhům a snažil bych se třeba konkrétně z toho DAXu nějakým způsobem odejít a v podstatě uzavřít tu pozici, takže bych nespolíhal na stop loss, take profit nebo něco podobného. Jinak, já když na to tady koukám, tak tady mě úplně nic nějak extrémně zatím nezaujalo. Australán, Japnec. Tady to by se bylo docela zajímavé, ale tady to nemáme ze včerejška, nicméně tady vidím na začátku toho pohybu je nějaká aktivita, potom až jsme se dostali až sem dolů, tak tady je poslední aktivita, tady jsme se ještě taky zastavili, takže tohle to jsou tři potenciální levely, který se dají zaobchodovat, to je hrozně pustá čára, tohleto, přibližně tady kolem tý 7.3, 7.3, 34 a vidíte vlastně, že i jak ten trh tady zareagoval několikrát zajímavě, takže určitě tady to dobrý a tohle to určitě taky.
Jo, to taky dobrý. Jo, tady je trošku problém, že tady jsme to otestovali, kdybychom chtěli vzít ten pivot high, který máme a o něco blíže tady na té úrovni. Zkusím zagrouškovat, jo, tak tohle to jsou úrovně, na které ten trh má tendenci reagovat hned. A moment, moment, moment. A nicméně vezmu trošku nižší úroveň, konec konců 0,7295. 0,7295, tady máme test, ale budu to brát, že jsme ani otestovali vlastně ten pivot, jo, takže ještě tam určitě tady šance je, plus je tady vlastně další akumulace v podstatě v tom pohybu, která je tady konkrétně na 7,3,10. Jo, 7,3,10. Nějaký dvou minuty určitě by tohle to dávalo větší smysl, ale tohle to jsou tak nějak tři úrovně, které by mě zajímaly konkrétně spíš, nebo nejzajímavější jako čistě vizuálně tady na té 7,2,9,5 dole. A když si zkusím dát, pardon, někdo volá. A když si zkusím dát dvou minutu, která mi trošku líp pomůže ty identifikaci, tak nejlíp mi z toho furt vychází ta 7,9,5. Trošku zajímavá je i ta 7,3,10, vzhledem k tomu, že vlastně tady jsme udělali ten můj oblíbený pattern toho trojúhelníku, který jsme teda následně prorazili a potvrdili jsme ty longy, takže tady při tom pullbacku tady stop loss může být určitě taky zajímavý. A ten hořejší nic moc, no, ale zase, když dám nějakou 10 minutu, tak tam určitě vidím, že tam bude něco lepšího, jo, tady to vypadá hezky, no, z té 10 minuty, jo, takže i ten short tady, a tý 7,3,3,4,5. OK. Dobrý, pojďme ještě na ten zbytek těch majors. Tady nic, nebo respektive tady by šlo zobchodovat třeba tohle. A což jo, vypadá docela zajímavé. Ta 9182 je to v podstatě zase začátek toho pohybu, poslední akumulace předtím, než ten trh udělal vlastně tady tu raketu nahoru. Takže proto zase 9182 působí jako na první pohled nejzajímavější. Je tam v podstatě i konfluence několika rezistencí, supportů, ten trh tam reagoval, vidíte sami. Takže ještě tohleto by dávalo smysl. A když dám Švýcara ještě na té dvou minutě, tak jestli tam nemám něco do toho shortu tady z toho. Z toho pohybu, no. Teoreticky by tam ještě šel vzít short tady. A kolem tý 0,928, 25, zase začátek toho pohybu. Jo, nejzajímavější v podstatě nějaká rezistence, jo, tady pro ten trh. Intradenní. Jako z mýho pohledu samozřejmě. Někdo tam určitě uvidí něco jiného. Tak co tam ještě máme? Tady je to hrozně rozkouskovaný, to úplně nemusím. Um,
Super, píše, že DAX prozatím vykasává, to znamená, že by nám mohl dát prostor pro nějaký long na ten pullback. Na něj kouknu, až tady a pojedeme. Tohle vypadá nejlíp. Tady ten začátek, vidíte v podstatě, jak není to úplně jednoznačná ta akumulace. Jo. Tady je v podstatě dobře definovaná ta horní hrana. A máte tady v podstatě prostředek nějaký ceny, která vidíte, že vlastně ten trh, jak tam reagoval, tak to bude prostě nějaká ta fairová cena, nějaká cena, kam se rádi vracejí a kde se jim dobře obchoduje. Takže tady proto prostě 199,03 za to euro Japonci. Trošku to působí jako nějaká znozecnost, z mého pohledu, ani to úplně jako nic, jakože nějaká bomba, ale ale jo, dám si to tady, tam jste aspoň ten alert, tak se to sleduje. A euro, libra, to je úplně v ničem. Ještě ten libra Japonec, tam jako by dneska ráno tam bylo poměrně dost jako zajímavých těch pohybů. Tady mám jinak mimochodem tady dole konfluence rovnost S1, krásná akumulace u toho low a vlastně následný růst té ceny. Jo. Takže tady odsud v podstatě očekáváte že ten trh zopakuje nebo aktivuje nějaký ty čekající nebo bude bránit ty svoje stávající objednávky. Jinak já, když se vrátím ještě k tomu dnešku na tom libra Japonci, tak já myslím, že musím na tu dvouminutovku. Jestli to tam, jo, je to tam, kdy jo, ten trh musí dělat vyšší maxima, vyšší minima, aby tady potvrdil v podstatě nějakou akci. Jo, tady vidíte akumulaci u toho low, růst nad předchozí maxima, který jsou vlastně tady, potom pokles k té ceně, otestování a v podstatě reakce, která tady na tom trhu byla. Následně ten trh zase pokračoval v tom růstu, tady se zastavil a udělal zase tu akumulaci v tom pohybu, kterou já přímě nemám zas až tak rád, nicméně po tom růstu, pokoření vlastně těch předchozích maxim, vracečka zpátky a tady vlastně ten test a zase pokračování nahoru, takže tohle tady šlo hezky zobchodovat a jinak ještě ten Libra Japonec včera nabídnul nějaké další příležitosti, ať už to bylo tady z té akumulace ze zhora, jo, tady z té dvou minuty to není tak dobře vidět, ale tady z té akumulace ten pohyb dolů, potom další akumulace, která přišla vlastně tady zase na začátku pohybu, jo, takže v podstatě, když budete sledovat jenom ty začátky pohybu a jestli tam vytváří ten trh něco zajímavého, tak vlastně všimnete si toho, že prostě, teď to asi nepůjde, že prostě jakoby nějaká minimální reakce tady ze 100%, tady take profit, když se nedeme podaří ten take profit, tak prostě po těch 70-60% toho take profitu utahujeme na nulu, jo, nebo na break even, nebo na reakci, takže tady vezmete nějakou minimální ztrátu, takže to takhle se k tomu dá taky přistupovat. Jo, tady vidíte taky, že byste pravděpodobně asi neměli úplně nějaký extrémně čistý zisk, jo, protože tady je to nějakých, dejme tomu, 30 pipů, ten trh si tady došel pro nějakých 27 a jo, a potom se vrátil zase to otestoval znovu, takže tady konkrétně tady v tom případě asi ten zisk nebyl, jo, ale zase jste schopni alespoň to nějak odřídit za nula. No, protože to jsou úrovně, kam prostě se ten trh vrací a má tendenci tam zareagovat. No, tak to je vlastně, co nám tady dneska nabízí ten Forex. Nic moc toho není, v podstatě celý to léto je takový trošku zvláštní.
z pohledu ty strategie, protože tam je malá volatilita. Volatilita by ani zas tak nechyběla, ale ta likvidita a v podstatě ta chuť investorů se zapojovat je prostě na můj vkus poměrně nízká a vyústňuje to vlastně v to, že na těch trzích vidíte z nedodání nic čisté jasná prostě nějaký jako extrémní cenový pohyby na jednu nebo na druhou stranu, a kdy ten trh prostě osciluje a najednou vystřelí, je to ta miska vah, jak se prostě převažuje. Takže tohle to je vlastně taky jeden z těch důvodů, proč třeba to letní obchodování není úplně zas tak příznivý pro ty technické obchodníky. Ale breakouty to je zase něco jiného. Jo. Breakouty jsou tady tomu docela vyhovujou, když obchodujete s čekajícíma příkazama. Ještě koukám na to 15 minutu, to euro tam nabízelo nějaký level do longu, ale já euro v tuhle tu chvíli jako longovat nechci, nevypadá to prostě moc zajímavě. I když jsem teda říkal, že by ten dolar měl posilovat, tak nebudu, já vám to ukážu potom tu úroveň, která tam je. Každopádně tady je ještě na Libře poměrně zajímavý level, který sice jsme tady otestovali, tady je ale low lokální, tady je lokální maximum, lokální low. A ten short, vidíte, že aspoň jdete do toho pohybu. Když si pomáte na to euro. Jo, tak co se mi líbilo, tak byl vlastně tady ten level z té dolní úrovně. Nicméně, co se mi jakoby nelíbí, tak je v podstatě ten dlouhodobě klesající trend. Jo. A to, že jsme tady v podstatě udělali jeden false breakout a druhý false breakout, nebo takhle, to už byl třetí false breakout v podstatě. No, takže třetí false breakout té úrovně, která tam byla poměrně zajímavá. A no, nechci se mi úplně do toho longu, no, tady v tom případě. Jo. Spíš si myslím, že samozřejmě někdo má tu terminologii ve smyslu, kolikrát, čím víckrát to testujeme, tak tím silnější to úroveň je. Já si myslím, že čím víckrát tam prostě klepeme na ty dveře, tak prostě už jako roste pravděpodobnost toho, že se ty dveře jednou otevřou a jako nechci být součástí toho, že prostě jsem zrovna na špatné straně toho trhu. Japonec je zajímavý na té úrovni včerejší pivot zároveň i 109,54, tady se dám alert s tím, že budu riskovat to, že se tady můžeme odrazit od toho pivot pointu, od toho v podstatě maxima, který jsme tady prorazili, ale tady mi to dává docela smysl z pohledu té akumulace z toho včerejšího pivotu a vlastně konfluence těch dvou levelů, jo. Takže 109,541 a 109,60 mám nějaký alert, takže jakmile ten trh přijde, tak tady uvidím, jak to zaobchodovat, jak s tím potenciálně ještě dál pracovat. A když kouknu na tu stranu na té 15 minutě, tak se tady nic zásadního nezmění. Tady furt ta 0,73 3,4,5 je prostě zajímavá. A potom mám úroveň až tady nahoře. Na 7,4,3,5,3, která vychází vlastně tady ze začátku tady toho trendu, který jsme tady měli. Jo, takže tohle to taky určitě úroveň, kterou tam budeme chtít bránit. Jo, ono konec konců tady i o něco níž, i když jsme tady už je to večer. Ale mohlo by to možná. Možná být, jo, ale je to pátek večer, kdy už jako tam nečekám, že prostě tady budou nějaký velký hráči a prostě bude se tady dít něco velkého, jo. Ale dám si sem 074 095 pivot, akumulace a zase začátek nějakého swingového pohybu níže.
Tady nemáme nic. V podstatě Kanaďan. Ale by teoreticky mohl vlastně otestovat tady tu úroveň. Znovu, tady to je, tady to nechci. Jak když mohl si to posunout někam níž, tady je to těžký, no. Tady je to těžký, protože ten trh tady je hodně rozbitý, není to v podstatě tak jednoznačný, jak například tam Australanovi, že tady jste viděli. My jsme viděli vlastně tu akumulaci na maximum a potom ten pohyb dolů a tady vidíte vlastně, jak je to tady to rozbitý, jo. Že tady to v podstatě není jako úplně jednoznačný a tady se až udělá ta akumulace, ale jako není tady úplně jednoznačná jako cena, jo, kterou bych si měl vybrat a věřil bych jí. Jo, to je něco jiného je tady, kde vlastně mám tady ten pivot, mám tady 07, 02, 1 teda, na 27, 12. Ten tak v podstatě udělal maximum, false breakout, akumulace a pohyb dolů. Takže tady zase čekat na short na téhletý úrovni. Jo, ale v tuto chvíli, jako teď, jak na to koukám, tak tady bohužel jako není nic, co by nějak hořelo a co by jsme jako mohli alespoň teda tady z té strategie zaokrovat. OK, tak jo, já se ještě mrknu na ten DAX a na ty naše pozice, které tam máme z toho pozičního hlediska. Hlavně mě zajímá ten DAX, co udělal teda ten DAX, jestli něco udělal. A vlastně od té doby, co jsem tam nastavil ten buy, tak... No, pardon, stejně nic moc jako neodehrálo. Nicméně uvěřím tomu longu, takže tady bych spíš šel do toho na ten pullback. S tím, že samozřejmě ten breakout taky zajímavý, jo, taky určitě hodně zajímavý, protože jakmile to breakneme, tak máte aspoň takovou jistotu v to, že prostě ten trend bude nějakým způsobem podržený tím trhem. Asi já mám 5 minut, když samozřejmě jen mě zajímá, jestli tam není nějaká akumulace pro ten trh. Jo. Tady vidím, že vlastně nejzajímavěji působí vlastně tady to. Jo, tak z čeho jsme se dostali nahoru, ale teoreticky 15 300, jakož to kulatý číslo by taky mohlo být zajímavý. No, počkáme, jestli nám ten trh ještě trošku vyklesá, že bychom šli na ten pullback na otestování vlastně té předchozí úrovně, když mrkneme ještě rychlosti na zlato, tak jestli tam nemáme náhodou něco, co by nás praštilo do očí úplně, ale bohužel, nic takového tady není. Ropa, tam to bude možná chvilku trvat. Jo, a je dost možné, že to tam bude vypadat podobně, jak včera na S&Pčku. Jo, když se koukáte na S&Pčko během včerejší seance, tak v podstatě do nějakých 3-4 hodin tam to vypadalo, že ten dip prostě nebudeme skupovat a že se nic nebude dít. Samozřejmě pak tam přitekly peníze z Ameriky a najednou jsme se prostě rozjeli a vymazali jsme všechny ty ztráty, které tam byly. Jo. Takže jo, ale zase znovu upozorňuji, že na ten výnos, pokud prostě tady budeme furt po tou 1.3, je tu pravděpodobnost, že prostě ten
ty indexy se nezotavějí tak rychle, jak třeba bychom mohli chtít, mohli očekávat. Jo, takže tady na to určitě, určitě si dát taky pozor. No, tohle to může kdykoliv se hrát docela zásadní roli. Tak se nám otáčí něco dřív, než vůbec došel k té ceně, což někdy bývá. Takže bych tam při nejhorším nastavil zase ten buy stop na ten průraz. Jsem tak jako zajímavosti podíval na včerejší Amazon, že včera že Bezos zasletěl do toho vesmíru. Tak co to udělalo s tou akcí? A má 6%, no. Tak ono už, když už na takových úrovních, na kterých jste, nebo tady na Amazonie, tak je to těžký, no, se dostávat jako na vyšší úrovně a tady navazovat dalšíma a dalšíma procentuálníma a ziskama. A pro porovnání vlastně Blue Origin proti Virgin Galactic, což je vlastně konkurent, tak vidíte vlastně od té doby, co se dostali do toho vesmíru, tak kolik to je propad, no to je takových 30% z toho maxima. 40%, takže 50% polovinu vlastně odepsali, jo, takže to je poměrně výrazný propad, jo, jsou taky story akcie, jo, takže taky jako, že s tím spojený ten příběh, ale pokud se z Virginu podaří vlastně nějakým způsobem tohleto spustit, a začít posílat ty lidi do toho vesmíru ve formě nějaký turistiky, tak jako tak to $30 vám přijde za 5 let jako hodně nízká cena. Tak. Dát jsem tam buy stop. Ať mi to potvrdí alespoň teda jakoby něco, když mi to nepotvrdilo ten pullback, tak aspoň ten breakout. OK, tak jo, víceméně tady jako alerty mám nastavení, takže tady je to v podstatě teď mě o tom čekání a vyčkávání a vysazení si v podstatě té potenciální příležitosti pro mě, jako je to na tom DAXu, a není potřeba vlastně od času toho trávit jako desítky hodin denně a přeanalyzovávat to, což jako by většinou bývá právě dost negativní jako z dlouhodobého hlediska, protože najdete tam vlastně nějaké chybky a nějaké ne chybky, ale v podstatě jakoby faktory, determinanty, které vám nepomůžou vlastně v tom sebevědomí a začne přemýšlet nad věcma, které jako mi nedávají úplně zas až takový smysl zdánlivě. Tady Alois píše, mohl bych vás ještě jednou poprosit o zopakování té závislosti provázanosti dluhopisů na ten DAX S&P, kdy a co je klesá, roste. Alois, jednoduše, pokud klesá výnos z amerických státních dluhopisů, tak klesá, protože roste cena. A cena roste vždycky na všech aktivech, protože roste poptávka po tom jednotlivém aktivu. Prostě víc lidí to nakupuje. Jo, a můžete sledovat konkrétně ten nepoměr nebo tu provázanost mezi akciovými indexama jakožto rizikovým aktivem a dluhopisama jakožto bezpečným aktivem, kdy třeba to, co se odehrálo během té podělní sance, to znamená vlastně výrazný výprodej na těch akciových indexech, který byl následovaný propadem na výnosek z amerických státních dluhopisů. To znamená, že se lidi, investoři začali stahovat z těch akcí a začali přesouvat ten kapitál do dluhopisů a do dalších bezpečných obligací.
To znamená, že pokud ten výnos zůstane i nadále nízko a akcie budou růst, tak v podstatě to znamená, že tam furt je nějaká forma nervozity u těch investorů a furt je v podstatě něco, furt je čeho se bát. Jo, takže pokud ty výnosy začnou nějakým způsobem mírně růst, dejme tomu na ty, jedna, jak jsem ukazoval, ty 1-3% potenciálně ještě vejš, tak můžete důvěřovat tomu, že pokud jste v dlouhé pozici, tak jste ve správné pozici, anebo byste měli plánovat spíš jako dlouhé pozice. Jo, a navzdory tomu, že ty indexy jsou na historických maximech, o tom se tady bavíme už v podstatě 2 roky a furt jsou na dalších a dalších historických maximech, takže pokud byste čekali na nějakou korekci, tak pokud nepřišla korona, tak tam žádná vlastně ani nepřišla. Takže proto říkám, že pokud jsem v longu na DAXu a výnosy nám budou mírně růst, tak je to dobrá zpráva, protože se lidi, teda investoři, říkám lidi, právě začínají stahovat z těch dluhopisů a začínají přesouvat ten kapitál kam jinam než do těch rizikových aktiv, kde mají nějaký potenciál toho vyššího zhodnocení. Takže výnosy určitě sledovat. Výnosy určitě sledovat. To jako bez zesporu. Není zač, Alojzi, rádo se stalo. OK, tak jo, za mě to bude za dnešek všechno. A jestli nemá někdo nějaký další dotaz, ještě něco, co si bude chtít zeptat, já tady na tom DAXu to prostě nechávám běžet. Ten breakout tam je pro za mě furt aktivní, takže to na tom jako nic neměním, ani nemám v plánu měnit, pokud teda ten trh jako neudělá další korekce a dostane se třeba pod ty low, tak jako teďkon už tady to beru jako je to jako otestovaný, je ten pullback tu 15 300, takže nějaký další propad pod tu úroveň by jako znamenal spíš nějaký začátek negativní nálady na tom trhu. OK, taky děkuji Jiří, taky přeju všem ostatním úspěšný obchodování, přeju vám určitě jenom samý ziskový obchody. Doufám, že vám dnešní webinář určitě k něčemu byl, že jste se naučili něco nového, nebo jste získali nějaké nové myšlenky pro vaše obchodování. A za mě to teda bude za dnešek všechno. Já moc děkuju. A budu se těšit zase někdy jindy. Na viděnou.